Přestavba domažlického pivovaru na kulturní centrum Pivovar byla zdárně dokončena. Tečku za touto akcí udělalo otevření dvou stálých expozic. Tak dnešního dne se završila poslední etapa přestavby bývalého pivovaru na kulturní centrum Pivovar a dnes byla slavnostně otevřena jednak expozice česko-bavorské historie Pozor hranice a jednak expozice historie zdejšího pivovaru a pivovarnictví na Domažlicku. Jedna je věnována česko-bavorské hranici, to je expozice, která mapuje dění v našem domažlickém regionu a v regionu Furtwängerwald, tak jak zde bylo to stýkání, potýkání, spolupráce i konflikty v té naší oblasti. Myslím si, že je to vyčerpávající expozice a že je třeba, aby odsud lidé odcházeli plni nejrůznějších myšlenek a nápadů a budou jistě nad expozicí dlouho přemýšlet. Druhá expozice je v suterénu, tedy tam, kde se vaří pivo. Ta druhá expozice je věnovaná pivovarnictví v Domažlicích, je tam popsána výroba piva, její tradice ve zdejším regionu a myslím si, že ta dobře přísluší k pivovaru, který je ve stejných prostorách, takže člověk se setkává jak s historickou výrobou piva, tak i s tím, jak se vaří pivo dnes. Přestavba pivovaru na kulturní centrum trvala skoro 8 let a celkově si vyžádala téměř 200 milionů korun. Rekonstrukce byla rozdělena na dvě etapy. První etapa proběhla v roce 2014, to byla zrekonstruována budova Havozdu a v minulých dvou až třech letech byl zrekonstruován zbytek historické budovy. Celkové náklady se pohybují přibližně kolem 180 milionů korun. Podařilo se nám na rekonstrukci, včetně této výstavy, získat celkem 4 dotační tituly v celkové částce přibližně 45 milionů korun. A co se týče těch samotných expozic, které dnes byly otevřeny, tak dotace se pohybuje přibližně kolem částky 11 milionů korun.